Čus lidi, já vás vítám u dalšího videa. Tohle video se bude týkat přijímacích zkoušek na střední školy. O své zkušenosti s přijímacími zkouškami se s vámi můžu podělit jenom proto, protože jsem je sám skládal. V tomto videu vám poradím zajímavé tipy, triky a taky na co se zaručeně připravit. Začneme základními pojmy. Uzavřené úlohy. Úlohy, ve kterých škrtáte z rohu do rohu křížkem. Jsou to úlohy typu ano, ne, nebo A, B, C, D, E, F a tak podobně. Záleží na zadání. Lze pouze jedna oprava. Otevřené úlohy. Pokud je v matematice napsáno, uveďte celý postup řešení, uveďte ten postup opravdu celý. Nemuseli byste dostat ani jeden bod. Pokud jste se psal čitelně, hlavně neškrtejte v záznamovém arku, nepište mimo vyznačené pole, tam bude takový čtvereček, kolem něho to bude takový šedivý a uvidíte, tam bude takový bílý čtvereček, do kterého budete psát, nebo obdélník, nebo to uvidíte. Záznamový ark. Tohle je ten papír, který se bude celý hodnotit. Takže takový nejdůležitější papír celých přijímaček. Hlavně se nesmíte na začátku zapomenout podepsat a napsat své evidenční číslo a psát co nejvíc čitelně. Testový sešit. To je ten blok papíru, ve kterých máte napsáno zadání. Sice lektoři na školách říkají, že ho nemusíte podepisovat, ale v každém případě si ho podepište, protože v případě odvolání se vám bude velice hodit. A teď to vezmeme nějak celkově. Rozhodně byste si sebou měli vzít víc než dvě černé propisky. Ne, nejsem rasista. Jíst a pít můžete v průběhu testu také. Pořádně se vyspěte. Ano, opravdu pořádně. Jděte spát prvně v 8, ať se pořádně vyspíte. Hraje to hodně, hodně velkou roli při testu. Minimálně den před přijímačkama si překontrolujte, jestli máte všechny pomůcky, ať se ráno nenervujete. To je to nejhorší, co se vám může stát. Mezi geometrické pomůcky patří obyčejná tuška. Vemte si jich radši víc. Dlouhé pravítko. Trojúhelníkové pravítko s ryskou. Úhloměr. Kružítko a náhradní náplně. A jak to celé začíná? Teda beru to podle roku 2017, takže neručím, že to v roce 2018 bude úplně to samý. V 8.30 vás všechny zavřou ve třídách a 15 minut vám budou říkat o tom, jak to všechno probíhá. Mělo by se začínat 8.45 psát přijímací test jako doopravdy. Občas se stane, že se teda píše díl, ale to ničemu nevadí, protože ten lektor na tabuli napíše, v kolik jste začali a v kolik končíte. Ten lektor neboli učitel, co tam s váma bude, musí minimálně 10 minut před koncem testu oznámit, že za 10 minut končíte. Na stole můžete mít jenom pomůcky určený pro ten předmět. Na český jazyk to jsou pouze psací potřeby a na matematiku to jsou geometrické potřeby a také psací potřeby. Geometrické potřeby jsme si již ukazovali. Co se rozhodně nesmí dělat? Opisovat. Pokud třeba při češtině odejdete ze třídy, už se nemůžete na tu češtinu vrátit. Všechny přístroje používající internet musí být vypnuté a uložené v batohu. Pokud máte hodinky, tak je můžete položit vedle sebe na lavici, ale nesmíte se jich v průběhu testu ani dotknout. Samozřejmě nesmíte mít taháky a dělat bordel ve třídě. Učitel, který vás má na starost, vás může kdykoliv vyloučit, což by znamenalo, že jste zkoušku nedokončili, což rozhodně nechcete. Na co se připravit z českého jazyka? Jedna z věcí, co tam určitě bude a bude na začátku, je hledání chybně nebo správně napsané věty pravopisně. Další věc, co tam určitě bude, jsou poměry mezi větami hlavními, což je takový to slučovací, vylučovací. Další věc, co tam bude, je rozpoznat větu hlavní a určit druh věty vedlejší. K tomu, aby jsme rozpoznali větu hlavní, nám budou sloužit také ty poměry, které jsme si říkali před chvilkou. Umět všechny slovní druhy a dokázat s ním pracovat. Je tím myšleno například, že víte, jaký jsou číslovky, že jsou řadové a tak, zejména osobní a podobně, prostě to se vším musíte umět pracovat a prostě to používat, rozeznat a tak. A teď něco ohledně literatury. Určitě byste měli umět rozeznat liriku a epiku a dokázat s tím pracovat. Určitě byste se před přijímačkama měli věnovat čtení, protože ho tam najdete vážně, ale vážně hodně. A můžete získat úplně primitivní body, které se vám budou určitě hodit. Matematika, algebra. V matice je spoustu věcí, co tam budou a my si je teď vyjmenujeme. Rozhodně se naučte, co znamená součet, součin, podíl a rozdíl. A naučte se s tím samozřejmě pracovat, protože první úloha je většinou s tímhle. Také se naučte pracovat s rovnicemi, protože minimálně dvě tam budou vždycky. Počítání s procenty.
Spoustu lidí si myslí, že s nima umí, tak se to radši naučte pořádně. Zkracování vzorečku, což je jedna z nejdůležitějších věcí, co tam nalezne. Počítání s desetinnými tisícemi, to tam také můžete nalézt. Naučte se, co je desetina setina geometrie. Rozhodně se naučte Pythagorovu větu a pracovat s ní a dokázat ji sami vyhledat, protože oni vám neřeknou, že tam je, a budete to muset sami, budete potřebovat něco vypočítat, tak ji tam použijete. Naučte se opravdu všechny vzorečky na obsah, obvod, objem a povrch. Naučte se sestrojit trojúhelník jakýmkoliv způsobem a ostatní geometrické tvary. Typy celkově. Pokud se u něčeho moc dlouho zdržujete, přeskočte to a vraťte se k tomu později. Pokud nestíháte a nemáte uzavřené úlohy, natypujte je. Záporné body se neudělují, což je velký plus pro nás všechny. Neškrtejte v záznamovém archu, pište do něj, až jste si úplně jistí výsledkem. Pokud pokazíte první termín matiku, ale podaří se vám čeština, a v druhém termínu se vám podaří matika, ale pokazíte češtinu, nic se neděje. Z obou termínů se vybírá ten lepší test a ty lepší se posílají na školy, na které jste se přihlásili. Matika. Nejdřív udělejte to, co umíte. Většinou první a poslední úloha je nejjednodušší. Vždycky se v matice najde úloha, kterou pochopí jen 5% celé republiky. Viz úloha číslo 6 v roce 2017. Čeština. V češtině určitě naleznete určování literárního druhu. Sice jsem vám říkal, že byste si neměli psát taháky, furt si myslím, že byste si radši psát neměli, ale i naše učitelka na matiku říkala, že těch vzorečků je vážně moc a že bychom si nějaké měli napsat. Jeden z nápadů, který mi napad, je si vzít takhle nějaký pravítko, kružítko, takhle si do toho ten tahák vyřezat. Ještě jsem se nesetkal s tím, že by nějaký učitel kontroloval moje rýsovací potřeby. Takže bych mohl využít to, že rozříznu gumu a do ní si nějaký ten tahák schovám. Nebo na ruku. To je jedno, ale radši to nedělejte. Doufám, že vám tohle video pomůže. Nezapomeňte hodit palec nahoru a dát odběr. A když tak můžete napsat nějaký komentář, jestli vám něco není jasné. Já se s vámi teda pro dnešek loučím. Zatím, čus.